Předseda poslanecké sněmovny Jan Hamáček navštívil leteckou firmu Aerovodochody. Ze své domovské Mladé Boleslavy se na místo konání návštěvy dopravoval velice netradičně v kokpitu historického letounu ze sbírek Leteckého muzea Metoděje Vlacha. Důvodem je moje návštěva této tradiční české letecké firmy a já jsem během toho dne chtěl upozornit širší veřejnost také na muzeum Metoděje Vlacha, a takže jsem využil nabídky ten přílet udělat historickými letadly z místní sbírky. No, my jsme si dneska připravili letouny 3, jsou to všechno repliky z 30. let. Klem 25, s kterým poletí pan předseda Hamáček, pak tady máme Racka PB6 a amerického Pipera. Všechny tři mají originál motory ze 40. let americký, rukou nahazovaný, takže u toho bude možná za chvilku legrace. No a poletíme tak, že on poletí vlastně v tom prvním éru, z druhého se ho pokusíme občas vyfotit, no a tam bychom měli udělat ve Vodochodech průlet, všichni tři pohromadě a přistát. Tak první spolu, pokud je něco slyšet, tak právě se nacházíme nad městysem Petro a teď vám ukážu, jak vypadá střední kabiny Klema 25. Vzdušná vzdálenost z Mladé Boleslavy do středočeských Vodochod činí zhruba 43 km. Historické letouny urazily za necelou hodinu. Mám v plánu prohlídnout si výrobu. Aero znovu roste. Vyvinulo nový letoun L-39NG jako nástupce legendárního Albatrosu a podařilo se snad prorazit trošku tu smůlu s L-159, protože poté, co fungují v Iráku a i v americké firmě Draken International, tak o ně začíná být znovu zájem. Z Vodochodce Jan Hamáček nyní už po zemi přesunul do Staré Boleslavy, kde navštívil místní vojenskou posádku. Bohumil Horáček, první Boleslavská.